Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u pásma politických komentářů, který to má dneska těžký, protože teď začínáme vysílat v době, kdy vrcholí prezidentská debata na nově. Jo? Taková zvláštní reality show. Jasně, že na no další politický debatě, tentokrát na nově, nic není. Jasně, že opakují to samé, co se opakovalo celý roky, ale lidi to milují. Zdá se, že lidi to milují že je to taková nová forma vyvolených, jo, jak je zavírali do, do, toho, do toho domečku a teď ta kamera tam jako sledovala, co dělá, jak se hádají a tak. Je to taková reality show. Prezidentská volba je reality show. Takhle, kdyby to nebylo k smíchu, tak by to bylo k pláči. Helejte, před pěti lety, když byla prezidentská volba Miloše Zemana, tak já jsem to tehdy nějak jako vycítil, proto jsme dělali ty prezidentské debaty a natáčel jsem s prezidentem a politické debaty a ty v ostatní televize se o toho tak drželi jako zpátky a říkali, jo, politika, to my radši budeme vysílat ordinaci v růžové zahradě a tak dále. A podívejte, politika lidi prostě jako baví, zvlášť tahle reality show. Čiže to končí, i Big Brother nebo vyvolený <laughs> podobný reality show jedny, jednou skončili. Možná výměna manželek, ta je taková trvanlivá. Doufám, že to nebude tak trvanlivý jako výměna manželek. Tady tyhle ty debaty. Tak když jsme u toho většina vrcholných politiků jako manželku ve finále potom vyměnila, jo. Jiří Paroubek, Mirek Topolánek, Petr Nečas, Andrej Babiš, Petr Pavel nevypadají jako nevěrníci. Ty vypadají spíš jako věrníci. Tak to byl takovej úvod trochu s nadhledem k té prezidentské volbě že se to tak neprožívejme, jestli ten prezident bude normální, tak nám moc ublížit nemůže. Otázka je, jestli je jako normální Andrej Babiš, nevím. Jako Petr Pavel, já vlastně neznám toho Petra Pavla, dá se říct, ne, nevím. Tak a teď, co se bude dít, vypadá to jako naprosto jednoznačně, že Petr Pavel vyhraje. Já bych chtěl tady říct jednu věc. Andrej Babiš není odepsaný. A to není tak, jako že bych mu teď nějak fandil a říkal, ne, není to pravda, průzkumy jsou sfalšovaný, Andrej Babiš vede v oparník. Ne, to nechci říct, já chci jenom upozornit na vážnost té věci. Respektive vážnost, co můžete dělat? Tak hejte, můžete se pohádat s manželkou, protože ta bude volit Babiše a vy Babiše nesnášíte, nebo opačně, nevím. Se sestrou můžete říct, ségra, já už tobě v neděli na oběd nikdy nepřijedu, protože si volila Babiše a toho mi tady nesnášíme. Nevím, podle mě tohle není úplně moudrý, že to, těch emocí je tam trochu hodně, i v rodinách, v práci a tak. E, upřímně, ono taky, ten, kdo volí babiše, se tak trochu už za to jako stydí, jo? A to je ten první moment. Proč si myslím, že babiš není odepsaný? Bacha, jestli tam nepůjdete <laughs> zítra a v sobotu, protože si myslíte, že Pavel to má jistý, protože typ sport, nebo já nevím, Fortuna, nebo kdo na to dělá sásky, dává jedna ku 15 nebo kolika na Babiše a 1,01 nebo tak na Pavla. Tak jeli těch klídek, jo. Klídek. A, tak tam radši jděte, nic jiného udělat nemůžete. Nemusíte se nutně pohádat s manželkou nebo se sousedem, že volí Babiše, nebo opačně, jo. Nemusíte. To fakt nedělejte. Ale co teda musíte, je tam dojít. Jestli nejste vyloženě někde, já nevím, v Paříži a zapomněli jste si pff, volební průkaz, tak ono zase tolik se toho nestane. Ale jestli můžete, tak tam běžte, protože ono to může dopadnout úplně jinak. Helejte, Babiš má svý jistý, svých 30% lidí, ty ho mají prostě rádi. To jsou lidi, kteří e, hlasují de facto jako peněženkou. No, já teď nechci se dotknout důchodců, oni mu ho urážejí, nebo urážejí spíš ty důchodce a říkají: No, babiše, volej důchodci. Já jsem teď letěl s Agátou do Španělska a. Seděli jsme asi ve třetí řadě nebo ve čtvrtý řadě ve Smart Wingsu a v první řadě a ve druhý se dělá taková partička nějakých přivožralých chlapíků, kteří si furt kupovali ty malinkatý flaštičky s nějakým džinem nebo co, nebo, nebo viskou a to tam do sebe lili. A čím byli ožralejší, tím furt jako mleli. Asi 70 letý chlapík, nebo 65 letý chlapík, ten nejhlučnější, ten nejvožralejší, začal řvát. Babiš je jenom pro důchodce a tak provokativně na mě koukal. Jsem říkal, no, to tak není. Babiš není pro důchodce. No a i kdyby byl, tak co? Každý hlas má stejnou váhu. Každý politik si přeci musí vybrat, na kterou skupinu lidí bude cílit. Jo? Babiš je na ty, který hlasují peněženkou. To je velký rozdíl. Jo? Peněženkou hlasují lidi, kteří jsou v sociální nouzi anebo jsou v extrémně napjatém rodinném rozpočtu, samoživitelky, lidi v místě, kde je prostě nízká úroveň mest, jo, v oblastech, kde jsou různý ty montovny a takový ty uh, místa, kde sice práce je, ale prostě není moc dobře placená a za dobře placenou prací musíte buď daleko, anebo na ní nemáte vzdělání, že jo? a tak. To je jako jasný, já nechci mluvit o sociálně vyloučených lokalitách, takhle to úplně není, ale, ale lidi, kteří hlasují peněženkou, tak samozřejmě hlasují pro babiše. Lidi, kteří Zajímá i něco jiného než peněženka. Ve finále to mnoho z nich taky jenom říká, protože jedna věc je něco říkat a druhá věc je něco udělat. A tady je ten první moment. Jasně, Petr Pavel zosobňuje hodnoty. Pravdu, slušnost, reprezentativnost. To, co jako bychom chtěli, aby se vrátilo od do Václava Havla. Jo. Nějakou reprezentativnost, pokoru, slušnost a podobně. Nevíme sice, jestli Petr Pavel to zosobňuje, protože ho zase tolik neznáme, ale vypadá, že by mohl. <laughs> to je pravda. Vypadá, že by mohl. No jo, ale opravdu všichni ty, kteří v průzkumech říkají, že budou volit Pavla, protože chtějí slušnost, se nakonec nerozhodnou pro tu peněženku. Opravdu to tak je. No, ve většině asi jo, ale určitá část voličů se na poslední chvíli rozhodne, že radši tu jistotu. Sice ten babiš jako mele nesmysly o Monike a motýle, nebo co to mele, uh, za 20 letů se mohl naučit trochu líp česky. Pochodem 10 let je v politice a 10 let říká, že chodí na kurzy češtiny, to, tak to tam na talentované na jazyky teda moc není. Ale pan Babiš jako nám přidá. Tak nakonec možná, to je jeden moment. A druhý moment, který vám chci vysvětlit, jo. Ale těch 8%, který ho teď dělili od Pavla, zase nemusí být tak moc. Já vám vysvětlím, jak to myslím, jo. Když se dělají ty průzkumy veřejného mínění, tak je to tak, že se udělají kategorie lidí. Dělají to sociologové, říká se tomu reprezentativní vzorek, jo. Oni spočtou, kolik v republice je žen, samoživitelek s příjmem do 30 tisíc korun ve věku mezi 20 a 40 žijící ve městě mezi 10 a 30 tisíci obyvatel. Zjistí, že jich je, já nevím, nějaké číslo a do toho reprezentativního vzorku dají dvě. Jo? Tak. A zeptají se jenom těch dvou a říkají, hele, kdyby jsme se těch zem, žen samoživitelek s těma těma charakteristikama zeptali stokrát, tak ten výsledek bude plus minus stejný, takže tam dáme dvě. Stejně to funguje ve městech, jo. Vememe člověka, který má věk mezi 50 a 59 lety, žije ve městě nad 300 tisíc obyvatel, což je akorát Brno a Praha. A, a protože Praha je velká, tak ten vzorek Pražáků bude dva takovýhle chlapíci. Hele, ale pozor, jo. Chlapí, který žije na Vinohradech a nebo na Černém mostě, to je velký rozdíl. Jinými slovy, pozor, i města Podle těch průzkumů takhle fungovat nemusí. A ve finále naprosto, naprostá většina, ne naprostá, ale většina lidí žije v, v sídlištích, který se vystavili za komunismu. Jsou to obrovské aglomerace tady v Prně, v Praze nebo v Brně, to jsou statisícové části, které ve finále ty volby rozhodnou. Protože v těch průzkumech se ty lidi tváří jako Praha. No teda bydlet na Černém mostě není žádný terno. Nechci urazit sídliště Černý most, ale já bych tam po desátý hodině večer s foťákem na krku a s drahejma teniskama úplně sám nechodil. <laughs> no a tyhle ty místa se můžou chovat trochu jinak, nejsou ty vinohrady. Takže takhle. Babiš není odepsaný. Helejte, já ho volit teda opravdu nebudu. Jenom jsem vám chtěl říct, jak to je, kde jsou rizika. Protože z mediálního prostoru to může vypadat, že Babiš to úplně vzdal, že je to totální loser, že dostane 20% a bude rád. Může být. Bejt. Může bejt, že prohraje nakonec vodost. To teď nikdo neví, žádný průzkumy se nedělají. Lidi jsou emočně rozčílení, můžou podlehnout nějaké emoci zítra dopoledne před tou volbou nebo v noci zpátku na sobotu se na rozhodnou jinak, než byli, může být. Může se stát, že Babiš dostane opravdu 35% a Babiš, teda pardon, Babiš dostane 35% těch odevzdaných hlasů a Pavel dostane 65%. To se může stát. To taky nemusí. Já bych řekl, že se to nestane. Jinými slovy, poučení z toho zní, co? Prosím vás, běžte tam abyste se potom nedivili. A druhý téma, ne, tak to teď rezonuje veřejným prostorem, je Tomio Okamura s Andrejem Babišem kamarád? Není a nikdy nebyli. Mohlo to vypadat, že, maj, že jsou si jako souzeni, jo? že hnutí ano nikdy nezíská tolik procent, aby se sestavilo vládu, jo? zvlášť, když politické strany, které se jako e, teoreticky s nima mohli e, jako do té vlády dostat, což v podstatě byly akorát socani, komouši a možná trochu lidovci, jo. už jsou ze hry, komouši a socani jsou úplně ze hry, ty babiš vyzmizíkoval, moc mu to nepomohlo, že jo, protože e, s komoušema za zády, který byli v parlamentu a socanama, který tam byli, dal dohromady vládu, která se tvářila, jakože to dělal se socanama, ale finále to dělali s komoušema a dal dohromady většinu. To, to je jako srozumitelný, to jsme si tady zažili. Oni to vždycky nějak jako okecají, že tam jsou nějaký ideologický důvody, ale v pohodě. Tím, že je oba dva zlikvidoval, a, jako o tu možnost přišel, že jo, no, tak on teď sice je zlikvidoval, sice má o pár procent víc než předtím, ale není předseda vlády, tak já nevím. A, to, to je napitel, jo. Tak když chcete řídit stát, jo, a být předsedou vlády, tak je jako lepší mít třeba 20% a mít k tomu parťáky, který s váma, s váma dají dohromady většinu, než mít třeba 35% a nemít k tomu nikoho. A přesně tohle to potkalo Andreje Babiše. Tím, jak ta koalice spolu a ty piráti a starostové řekli, že Babiše fuj, že je to blbec, že s ním vůbec nebudou bavit. No tak je, tak jako na mnoho let je, ta, je to zavřený, že jo. To, to je jasný. Můžete si představit politika, který teď řekne, že půjde do, do koalice s Babišem. To prostě se vůbec nemůže stát, jo. To, já nevím. To, to, tak teď v té vyhrocené době, kdy Babiš prostě už za, zastavil ty mítingy, kdy mu všichni nadávají, kdy, kdy, kdy se pořádají demonstrace proti Babišovi, že jo, a pořádali to. To, to je prostě tak vyhajprovaný, že to je jako vyloučený, jo. Tak tam, co s tím chcete dělat, no tak... Já nevím, tak možná jako Babiš by jako odstoupil, aby v čele byl někdo jako koncenzuálnější. Teď on je koaliční potenciál Andreje Babiše nulový. Takže i kdyby získal 49%, no tak žádnou vládu dohromady nedá. To prostě teď neudělá. On má jedinýho partiáka, který říká, že je mu to všechno jedno že mu jde jenom o program a jestli mu program nabídne, plnění programu nabídne Babiš nebo Fiala, že je mu jedno a že chce do vlády, což je Tomio Okamura. Logicky z toho vyplývá, že by jako měli být kámoši, protože si, si, si zbyli, že jo? Na pustém ostrově si zbyl pouze Okamura uh, s Babišem. Vypadalo by to, že se jako hladějí po hlavičce a tak. A není to pravda, oni ani kámoši nikdy nebyli. Ani osobně si podle mě moc nerozumějí. To Okamura je velmi dominantní. Jo? On je takový, on sice působí tak jako trošku tro, trošku jako zaraženě. Jo? On když mluví sám plameně. Tak, tak, mluví plameně, ve styku s ostatními lidmi s ním mluvíte a tak, tak je slušný člověk. To není jako žádný vulgární blázen. To máme jiný adepty na tohleto. No ale s Babišem se jako rádi nemají. Oni si nevolají, osobně spolu nemají žádný vztah. Jsou to takový chladný, nebo Okamura chladný politický kalkulátor. A udělal takový zvláštní krok, kdy řekl, že Babiše nepodpoří. To muselo Babiše strašně jako nakrknout. On si říkal, ty, co to je? Jako, on mě nepodpoří. A on teda řekl, že doporučuje nevolit kandidáta vládní koalice, což je Petr Pavel, ale explicitně Babiše nepodpořil, což Babiše nakrklo, takže ten mu to vrátil a říkal, že nikdy nebude SPD koaliční partner. To o samozřejmě nakrklo a teď zatím může být, jo. No, není tak složitý pochopit. Jo. Andrej Babiš tak trochu už to vzdal, tu prezidentskou volbu, a řekl si, že do té prezidentské volby nutně jeho voliče nepotřebuje. A to poškozený ego, ten výpad Tomy a Okamury, že uh, ho nepodpoří jakoby explicitně, že mu musí vrátit, aby nevypadal jako slabý. Jo. Protože on teď oslabí přesně v tom okamžiku, kdy prohraje prezidentskou volbu, což se prostě může stát a z největší pravděpodobnosti i stane. A, a, bude mít punc toho, který prohrál. A ještě kdyby měl punc, že se podělal před Okamurou, to už je na něj moc, takže mu to vrátil s plnou palbou. Ne, pane Okamuro, vy nikdy a vaše SPD žádný, žádnou koalici s náma vstupovat nebudete a tak. A myslel to vážně? No jasně, že ne. Jo, jasně, že ne. No, protože moc dobře ví, že Okamuru nikdy nikdo vůbec do žádné koalice neveme. A jediná možnost je, že by mu to nabít Andrej Babiš. Petr Pavel konec konců říkal, že by, on to neřekl explicitně, pokud by se totiž stal prezidentem Petr Pavel, tak <hý> řekl, že by měl problém jmenovat členy vlády, který jdou proti národním zájmům. Jo, pozor. Tím měl na mysli vystoupení z Evropské unie, vystoupení z NATO, zastavení zbrojení nebo ty nákupy armádní, to, co Okamura chce. Petr Pavel řekl, že by s tím měl problém. Jo, on by nejen, že nemenoval předsedu vlády z takové strany, ale pravděpodobně by měl problémy s jmenováním jakýkoliv ministra. S odůvodněním toho, že jmenování ano, jsme parlamentní demokracie, ale není povinen jmenovat člověka, který je bezpečnostním rizikem a národní zájem, bezpečnostní riziko je zůstat v Evropské unii a tak. Takhle to vysvětlil Petr Pavel. A což pro Tomia Okamuru je šílená situace. Jo. Jeho poslední kamarád, jediný, Andrej Babiš, ho hodil přes palubu a Petr Pavel uh, taky. Takže jestli Petr Pavel vyhraje, tak má takřka jistotu, že ho do žádné vlády nevemou. A jestli Andrej Babiš prohraje, což vypadá, že prohraje, tak to vypadá, že ho taky nikam nevemou. Což je samozřejmě blbost, protože pokud by ta situace byla taková, že Andrej Babiš bude mít možnost sestavovat vládu, no tak nebude mít problém Okamurovi to nabídnout. A Okamura potom samozřejmě skočí, jak uh, jak, jak se to říká slušně, no, jak potom prostě skočí okamžitě, protože ví, že nikdy už jindy taková nabídka nepřijde. On to zdůvodní tím, že jde o program a takový tyhle ty řeči, ale uh, tak, takhle to bude. Spíše to teď mi, je to tak, že Andrej Babiš tvrdě zautočil na voliče Tomia Okamury. Prostě tu takovou tu mírnější část protestních voličů, kteří jsou u Okamury, tak chce Andrej Babiš. Úplně stejný scénář jako ze socenama a Komoušema. A není vyloučení, že se mu to povede, protože slabý místo Tomia Okamury je Tomio Okamura. Protože SPD bez něj není vůbec nic. Tak, a teď ještě takový koment. Co se bude dít po prohrané prezidentské volbě s nutím Ano? Ta, ten scénář je takový. S ohledem na to, že Andrej Babiš je teď pro všechny nepřijatelný, koaliční potenciál Andrej Babiš je nula. A do příštích voleb máme roka a půl, jo? to je dost dlouhá doba. Je nula. Pokud by se Andrej Babišovi podařilo svalit vládu, no tak by byly předčasné volby a volby by byly dřív. Akorát. Jako to je ne nemožné. to by si musel koupit devět poslanců a ze 108 udělat 99, což jako nejde. Hele, ty politici žijou v nějaký taký komunitě, jo? oni se všichni znají, každý někde bydlí a je v nějaký buňce v Olomouci nebo v Rokitnici ODS a tam ho vyslali dělat poslance nebo v KDU nebo já nevím, to je jedno. A představovat, že si vás koupí Andrej Babiš, jo? jako co by ty lidi řekli, jo? jak by to vysvětlili, já nevím. Já se nedovodu vysvětlit. Jo? Tak jste poslancem zvolený za ODS a jednoho dne budete hlasovat pro svalení vlády. Jak to jako vysvětlíte? Kdybyste do té rokytnice už v životě nemohli přijet. Kdyby vás asi jako tam umlátili čepicí. <laughs> jako <laughs> to, to podle mě není moc jako realistické. Realističtější je, vybojovat 51%, o což se možná Andrej Babiš uh, pokusí a opakovat úspěch Orbána, no, který žádný koaliční partner je potřebuje, tomu je to jedno, má 51%, tak jako, k čemu by je potřeboval. A nebo zličtit tvář uh, hnutí ano, což podle mě se začne dít hned po prohraných volbách. Jo. Od, uh, v tom poslaneckém klubu a v té straně vznikne nějaký pnutí, jako rozumnějších lidí. Jo? Já jsem tady několikrát říkal, že takový člověk typu Patrik Nacher je takový koncenzuální člověk, který mluví jako věcně a podobně. Něco takového se tam začne dít. Ne, jasně, že se nestane to, že by se jako mu vzepřeli Andrej Babišovi a řekli, ne, tak pane předsedo, v žádném případě my teď jako se trháme od, od uh, hnutí ano a zakládáme si tady vlastní politickou stranu, já nevím, srovnatelný třeba s tou Unii svobody, kdy se utrhla z ODS Unie svobody, uh, tak, tak, to byly jako odštěpenec a měli si poslance. Tohle se asi jako nestane, jo. ale nějaký vnitřní pnutí se tam jako stane. Mě by zajímalo, kdo to povede, jo. jo on, on, se s tím Andrej Babiš bude muset nějakým způsobem smířit. Určitě to nebude takový střet jako s Václavem Klauzem tehdy, když se utrhla ta, Unie svobody, ale něco se tam začne určitě dít, protože jinak budou navždy v opozici, jo? chápete? Navždy v opozici. To by opravdu museli s Tomem Okamorou dát dohromady 51%, což nevím, co by se mělo stát, abyste vy jako voliči volili takhle. 51% Okamora Babiš. To nevím, to bychom museli mít, já nevím, nezaměstnanost 20% a inflaci 40%, něco takového. Což jako při... <laughs> úrovni některých politiků úplně vyloučit jako nejde. A teď krátký koment. Samozřejmě se to týká dodávky těch tanků, nejen protože já na vojně jsem chvilku jezdil v tanku, tak k tomu mám asi nějaký vztah, ale opravdu to vypadá, že na té Ukrajině je tanková bitva, jo? že ten boj o Donbas, o to území Donbasu prostě rozhodují tanky, ono jako logicky, oni chtějí dobít prostě relativně Úzkou část území, je to několik set kilometrů rusové, a tam nějaké velké letecké operace a podobně jsou v podstatě vyloučeny. Je to poměrně hustě zabydlená e, oblast, nikdo nechce asi vyvraždit tisíce obyvatel, které tam, e, kteří tam žijí. To znamená, logicky ta, ta, ta bitva je víceméně tanková a poziční, poziční boj. No, já, já nejsem žádný vojenský expert, ale tak to vidíme každý den v televizi, že to takhle je. V finále tyhle ty obrněné vozidla, ty tanky asi tu válku opravdu vyhrajou. Teď proti sobě stály jako ruský tanky proti ruským, nebo sovětský tanky proti sovětským. Tanky T-72, T-54, jak na té ukrajinské straně, tak na té ruské straně. My jsme tam jako dodávali za ty zničené tanky, ty, ruské ruský tanky, nebo ty sovětské tanky, ty 54 a 72, jako socialistický státy, které je měli, ale to postupně taky dochází, jo. No, těch tanků není neomezené množství, jo? A samozřejmě, že Ukrajinci chtějí modernější tanky. Za A jich mají málo teď těch stávajících. A za B jsou to ty starý, starý sovětský, že jo? A, a říkají, když nám dáte moderní, tak nejen, že budeme mít těch tanků víc, ale budeme mít kvalitativní výhodu, protože to jsou prostě úplně jiný zbraňový systémy. Těm leopardům se dokonce říká bestie, jo, Já ja, nevím, tomu nerozumím, ale si o tom čtu, tak se jim říká jako bestie. Považovaný jsou za, za jako nejvyspělejší tank, který existuje. Takých je v Evropě hodně. Jo. Dohromady těch tanků, těch leopardů různých generací. Ono se začal vyrábět v 70. letech. Jo. První ten leopard, tý první generace byl v roce 79, což na zbrojní techniku není zas tak starý. Jo. To, to, to 40, 30, 40 let na zbrojní techniku tohohle toho kalibru, to zase tak starý není. Ale ty nejmodernější verze jsou samozřejmě někde úplně jinde. Ono to jezdí 80, jo, což mi přijde teda na, na tank docela dost. Jo. Je, má to 12-válcový naftový motor, jezdí to na naftu. Vodou chlazený. A třeba ty americké tanky, ty Abramsy, no tak ty jezdí na letecký benzín, což je logisticky jako trošku komplikovaný, jo, protože musíte teda vozit dvojí, dvojí palivo, jo. To, to je, že dvo, dvojí logistici v armádě, jo, jsou. jsou naprosto klíčovou součástí jakéhokoliv bojový operace. Logistici a ženisti. Ty ženisti tak ty připravují tu cestu a logistici zásobují. 70% logistického zásobování jsou kapaliny. Jo? Voda a pohonné hmoty. Takhle to je. O ničem jiném to není. Ten tank se samozřejmě bez, bez pohonných hmot nehne. Ten Leopard Prej má dojezd 450 kilometrů což je hodně. Má to dělo ráže 120 mm a samozřejmě kulomety a ty uh, systémy řízené palby. Asi to pravděpodobně může být game changer. Opravdu. Otázka je, kolik jich tam dodají a jak s tím budou umět zacházet Ukrajinci. Uh, oni by měli začít samozřejmě cvičit ty osádky těch tanků už teď v Německu, to je jasný. Jo, jestli už rozhodli, že jim je půjčejí, tak už v Německu teď by měli být ukrajinský vojáci, kteří se tam s tím naučí jako zacházet. To je, to je jedna věc. Těch tanků pre je vyrobených dohromady 3,5 tisíce, což je šílený číslo. Uh, jako obrovský číslo. Jo. My, Česká republika má teď 80 tanků. Jo. N celý Německo, má 550 tanků těch Leopardů. Celý Německo 550. Třeba druhá největší země, která má ty Leopardy, je, je Řecko, kterých má 360. Němci jich mají 550 a řekové jich mají 360. No, tak jako, takhle, Řecko je jako komplikovaný, protože mají hrozně dlouhou hranici s Tureckem a spousty ostrovů a takovýhle. Ale, ale Německo jich má 550. Z tohohle pohledu, jako rozhodnutí jich tam 60 dodat, je docela jako dost. Že jo? To, to je jako dost. Plus... Německo, Německo dalo souhlas, aby ty ostatní státy, které to taky mají, zejména Poláci, kterých mají, myslím, přes 200 a tak, ty jich tam chtějí dát 14, že to tam můžou vyvést. Tak jestli je vycvičej, umě, budou s tím umět Ukrajinci zacházet, no tak to opravdu může být game changer, který nakonec jako nedovolí Rusákům jako ovládnout ten Donbass. Oni. Prej je to tak, že teď chystají ofenzivu, jarní ofenzivu. Ty Ukrajinci jsou teď, dochází jim munice, dochází jim zbraně, ty tanky a tak. A, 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 a asi by těžko nějaký masivní ofenzivě čelili. A samozřejmě, jaký síly mají Rusáci, kolik těch tanků jako mají těch uh, svých, jo. To jako nikdo neví, jo. Zdá se, že víc než jsme si mysleli, no.